Zmrzlináček a vítám vás u dnešního videa. Takže pokud mě nemáte odběr, tak dejte odběr. Takže si vezmeme nějaký prostě auto, že třeba nějaký, jakože by si všichni mysleli, že jsem chudej. A tohle, ale jsou obarvený ještě na zeleno. Tak, mám zelený, nebo to je oranžové, nevím, to je jedno. To ještě pomalý k tomu, takže to je ještě 100krát lepší. Jo. A já se můžu vždycky otáčet, takže si to dám asi tady. Tady budu mít domeček teda. Jo, tady budu mít dům. A jaký si dám, třeba tohle. Tak blbečku, tak uhlína, jasná, stupane. Strop na tebe. Tady zaparkuju, jak úplně blbé, se mi to každý nabou.